Já vás všechny vítám u dalšího výkladu karet. A vy jste měli na výběr ze dvou hromádek karet. Jedny byly andělská křídla a druhá byla symbol smrtky. A téma se bude vztahovat na téma, které jste si sami zvolili v komentářích 22. Proč mě tohle číslo neustále provází, co mi to snad chce říci? Tak, na základě vaší volby já budu se věnovat právě hromádkám. A my teď přicházíme na hromádku číslo 1, tedy andělská křídla. A podíváme se, co karty chtějí sdělit. Tak. Zaostříme. Tak, z andělských karet tady máme Raju, máme tady hrdost, máme tady lásku a máme tady mystika. Tak já se vytáhnu i tarotové karty a podíváme se. Tak jaké je poselství? Spodní balíčková karta je císařovna. Fíha. Tak, pokud jste si právě vybrali tuhle hromádku a stává se vám, že hodně často narážíte na 22. A tohle poselství je věnováno někomu, kdo ztratil někoho blízkého. A bude se tady jednat o maminku nebo velmi důležitou ženskou postavu ve vašem životě. A tady to poselství, které naciťuju, je takové. A ten člověk není už opravdu mezi námi. Ale duše nebo napojení tohohle člověka je stále s vámi. A kdykoliv vy vidíte 22, tak je to jakási připomínka pro vás. A proč? Lidé, my všichni lidé, máme své sny, své úkoly, své zodpovědnosti, a určitou formu cesty naplnění. Každý z nás sám za sebe tohle máme. A z jakéhokoliv důvodu, když člověk, řekněme, onemocní, nebo přijde jeho čas, nebo jakákoliv jiná forma, kdy, řekněme, ten člověk nestihne určité věci naplnit, a nebo na ně dohlížet tady ve fyzickém, hmotném světě. A tady je zpráva pro někoho z vás. A je to mířeno, vy máte velký potenciál. Možná jste dostali nějakou vizi. Nebo máte svůj vlastní sen, ideál, tužby. Nebo určitou formu naplnění. A kdokoliv ta osoba je, i když já opravdu cítím, že to je silná ženská postava. Může to být babička, může to být maminka, může to být sestra. A tak tímhle vám vaše osoba z druhého břehu dává jakýsi signál. Pokračuj vpřed. A nenech se brzdit určitými překážkami v tom životě. My už teď jsme na tebe pyšní. My už teď vidíme každý krůček, který jsi zvládl nebo zvládla. my už teď vidíme veškeré dílčí úspěchy, které si získal nebo dosáhl. Už teď jsme opravdu na tebe velmi pyšní. Nenech se zastavit určitými překážkami. Nebo nevzdávej, nebo vyloženě, nevzdávej se určitého ideálu nebo vize, po kterém vy můžete toužit. A proč? Protože kdykoliv vy uvidíte tohle číslo, je to jakoby nepřímá zpráva nebo komunikace s tím milovaným člověkem, který říká, který by vám řekl, kdyby mohl mluvit a mohl komunikovat. Zlatíčko, podívej se. Já jsem měl své vize, já jsem měl nějaké určité úkoly, měl jsem nějaké ideály, ale stalo se to, co se stalo. A já jsem nemohl určité věci naplnit. Já už nemůžu zažívat určité věci nebo dosáhnout nějakých věcí. To už teď není důležité, protože já jsem v mnohem lepším místě. Ale já tě vidím. Já jsem na tebe napojený nebo napojená. A to, co já ti chci vlastně sdělit, je, abys pokračovala v tomto ideálu, v této vizi a nedržela se těch překážek. Ty musíš pokračovat vpřed. A je to jakoby jakási hodnost nebo úcta za toho člověka, který by mohl tyhle věci dělat, ale jakoby už nemůže. A tím, že vy se nevzdáte určitých vizí nebo cokoliv, tady je to srdce opravdu, ta duše touží, protože přišla k vám nějaká myšlenka, přišel k vám nějaký ideál. Ale jak říkám, mnohé věci nemusí postupovat úplně dopředu. Nebo můžete být zmatení, jestli jste se rozhodli správně, nebo jestli tohle je správná cesta. Ale ta duše tady v podstatě říká, co můžeš ztratit. Je to něco, co chceš. Je to něco, po čem toužíš. Tak se neboj. Věř a manifestuj. Manifestuj určitou pomoc. Ale nesmíš to teď opravdu vzdávat. Jakoby ty jsi nějaký klíč, ty jsi nějaký zdroj, kdy ty můžeš naplnit své ideály, protože my už nemůžeme. A teď se tady nebavím plnit ideály toho člověka, který už tady mezi námi není. Ale ta připomínka toho, že vy vlastníte svůj život. Ano, některé věci se nedají skutečně ovlivnit. Ale ta bláznivost, ta touha, ten ideál a hlavně ta vášeň. Tohle je vlastně výsledek té práce, vášeň. Protože to, co já tady nacituju, je, že a tady vy máte vesmírnou podporu nebo podporu tohohle člověka, který kdykoliv vy vidíte to číslo, tak je to připomínka. Jakoby nevzdávej to. Já vím, že to není jednoduché, já vím, že to není úplně nejsnadnější. Možná ti chybí zdroje, možná nevíš, možná jsi zmatená, možná jsi zmatený, možná teď bojuješ sama s něčím a nevíš, jak postupovat dál. Ale kdykoliv se ti zjevím právě v tomto číslu, tak ti dodávám odvahu, aby si pořád postupoval vpřed. Ať je překážka v tom životě jakákoliv. Měj tu vizi pevně zaostřenou. A nenech se srazit na kolena tím, že buď nejsou zdroje, nebo že věci nejdou dle tvého plánu, nebo že všechno se teď zdá zahalanou mrakem. Je to součástí tvého vývoje. Protože tady tahle kartička, právě mystika, to je jedna hodně zajímavá karta, protože mystik má co dočinění s mnohými zarytými emocemi. Je to proces, kdy vlastně my se pomalu přijímáme takovými, jakými jsme. A pomalu vidíme ty věci, jaké jsou. To znamená, že my se ukotvujeme do reality. Ale mistrovství mystika je věc, kdy my vidíme věci takové, jaké ve skutečnosti jsou. Ale zároveň se nevzdáváme toho idealismu, ale dokážeme to dorovnat a vlastně tak, aby to fungovalo pro nás. To znamená, můžu uvést příklad. Řekněme, že někdo bude hodně trpět díky vztahům a vlastně tam se projde jakýmsi očistcem. Projde si tam velkou realizací a dokáže vidět a vlastně to, co toho člověka celou dobu trápilo, bolelo, ponižovalo. A dokáže se přes tyto věci opravdu přenést tím, že to ten člověk prožívá. Ale nevzdává se na to, aby jednoho dne našel nebo otevřel srdce někomu jinému. A to je přesně to. Možná teďka jsi opravdu v nějaké mlhavé situaci, kdy máš pocit, že nevíš, jestli pokračovat vpřed. Ale nedovol, aby ten původní ideál, to, co tady zamýšlíš, aby tě mělo odvést od toho záměru. Buď pevná, koukej se dopředu, přijmi to, co kolem tebe je. Já i tady vidím, že kdokoliv tady je, tak hodně naciťuju, abyste příliš neřešili opravdu ty překážky, které tady máte. Protože čím víc budete v klidu, tak ta podpora opravdu bude zesilovat. A stane se vám to, že jakoby zázrakem přijde určité řešení. Ať už, jak říkám, ta vize se může vytvořit z jakéhosi nedostatku. Možná máte vysoký ideál, nebo vysokou vizi, nebo nějaký nápad, cokoliv. Ale jakoby tvoříte z nedostatku. A když tvoříme z nedostatku, tak čím se ta duše toho člověka prochází, je v podstatě jako je zklamání. Věci nejdou dle mého plánu, ale celé to poselství je, ty překážky jsou dočasné. Ale já ti říkám, nebo ten člověk, který je tady na vás takto napojený, v podstatě říká, vydrž, projdi si něco, co teď cítíš, protože tam ta zastávka nebo stopka určitě je. Možná nejistota, strach, jak to všechno bude dál. Ale nevzdávej se vize a uvidíš, že ti přijde do cesty příležitost, která ti pomůže tyto věci dát do správné kategorie. Jakoby možnost ty věci opravdu rozstřídit. A tohle nepotřebuju, tohle mě blokuje. Tady je ta cesta. A já nakonec i opravdu cítím je, že veškeré zastavení, které teď můžete mít, nebo pocit nejistoty, pocit já se zblázním, nevím, jestli dělám vůbec dobře, v tomhle procesu vy pěstujete své sebevědomí. Jak moc určité věci v životě chcete. Jak moc vás, řekněme, zdroje nebo nedostatek hodně ovlivňuje k tomu, abyste nemohli jednoho dne a v podstatě dosáhnout těchto věcí. Takže ta náprava je netvoř z nedostatku. Netvoř z nedostatku lásky. Neočekávej lásku, pokud tvoříš, že nejsi dostatečně milován. Netvoř bohatství, pokud máš pocit, že jsi chudý. Netvoř sen, pokud máš pocit, že na tom nemáš. Protože tohle všechno je zachyceno právě v tom mystiku, je to filtrace, kde chodí veškeré nečisté myšlenky, kde chodí naše největší strachy. Ale naším vlastním nepřítelem jsme my samotní. Takže, jak říkám, když se uvolníte a přijmete tu situaci takovou, jaká je. Dobře, já mám nějakou vizi, nemám prostředky, ale co není dnes, může být zítra. Když si nastavíte takovou mentalitu, je dost opravdu pravděpodobné, když se dívám na ty karty, že jednoho dne vy dosáhnete toho úspěchu nebo toho cíle, který jste si tady zamanuli. A to je právě proč vy vidíte 22. To je, jakoby vás ten člověk na té druhé straně odváděl od toho mystika a říkal, nemysli na tyhle věci. Netvoř z toho nedostatku, netvoř z nedostatku lásky, z nedostatku peněz, z nedostatku uznání, z nedostatku úspěchu, takhle se nikam neposuneš. Soustřeď se na sebe, a pokoř sebe. A překážky se zvednou. A jak říkám, já tady cítím, že kdokoliv ta osoba je už na vás neskutečně hrdá. Akorát vy jste teďka opravdu mohli uvíznout v pasti mystika. A proto vás ten člověk, nebo spíš řekněme duše, odvádí, abyste se do této pasti ještě více nezamotali a vy to úplně nevzdali. Řekněme, že můžete tady mít nějaký cíl, nějaký sen. Příklad. Já chci třeba nějaké nové auto, nebo chci si založit nějaký kurz, nebo otevřít třídu, nebo cokoliv. A teď vy zvážíte opravdu tu realitu a řeknete si, no, tak to asi nebude dost možné. Nebude to určitě dost možné, protože já na to buď nemám dostatečnou praxi, nebo na to nemám absolutně žádné finance, nebo si to nemůžu dovolit. A to je ta největší past, proč mnoho lidí, řekněme, nedojde v tom životě tam, kam potřebují. Protože oni vlastně poslouchají svůj vlastní kritický hlas, který jim v podstatě říká, buď si ve svém komfortu, tam je to dobré, ale tam nikdo neroste. Takže jak říkám, v tomto poselství cítím, abyste se nevzdávali, abyste odhodili veškeré strachy a abyste pracovali s tím, co teď aktuálně máte. Když přijmete tyto věci, já opravdu cítím, že mnozí z vás tady uspějou. Ať je to cokoliv. Ať je to opravdu cokoliv. A něco hmotného, něco tvůrčího, něco kreativního, vyze se vám nějaká objevila, co byste mohli dělat, nebo rozhodnutí. A jak říkám, teď je to opravdu, pracujte s tím, co máte, nesnažte se nic jakoby uspěchat, ale hlavně nespadněte do té pasti strachu. Nespadněte do pasti toho, že byste o něco mohli přijít, nebo že byste něco nesvedli, nebo nedokázali. Ale naopak věřte. Krásná zpráva. Tak a to byla hromádka číslo 1. Já vítám hromádku číslo 2 a všichni ti, kteří volili smrtku, podíváme se na vás. Tak. Máme tady božskou alchymii, posvátná ametis. Máme tady Izajáše. Máme tady archanděla Rafaela. Tak máme tady přijímání. Máme tady soucit. Tak přestaňte spěchat a vydechněte si. A nenechte se unést pýchou úplně k velvu. Tak, podíváme se i na kartičky tarotové. Případě. Tak, to nám tahle zpráva říká, nebo kartičky, co nám chtějí v téhle řadě říci, je, že vy si možná neuvědomujete, jak když jste ve své největší, nejlepší energii, jak moc tato energie dokáže být uzdravující. Teď se vyloženě nebavím o tom, že někomu máte léčit. Samozřejmě to tady může být i pro mnohé léčitele, šamany, ale i vaše energie, vaše přítomnost. A to, co tady já cítím, je, že je někdo ve vašem kruhu, kdo, já nevím, jak to mám říct, ale ten člověk ve vašem kruhu se necítí vůbec dobře, ale snaží se nějakou formou vypadat, že všechno zvládá nebo že všechno úplně v pořádku a nechce sdílet určité problémy nebo určité těžkosti. A to, co já tady vidím, je, že ten člověk jakoby neudělá první krok. Tenhle člověk má velký problém, opravdu velký problém, co jakoby říct si o pomoc, nebo uznat, nebo dát do světla. Ne, nejsem v rovnováze, ne, není mi dobré, ne, mám určitý problém. A ten člověk to tady úplně nemusí dávat najevu. To, co já cítím z této zprávy, je jedna zásadní věc. A vy tohle člověka znáte. A jak říkám, je z vašeho kruhu. Může to být váš kamarád, někoho, koho znáte, někdo, kdo s kým jste v kontaktu, nebo kdo je na vás napojený v tom kolektivu. Jak říkám, může to být kolega, může to být kamarádka, kamarád, známý. Ale ten člověk, co cítím, je, že on opravdu vnitřně bojuje. A hodně si ten člověk nechává pro sebe. Co ty karty chtějí v podstatě sdělit, je, že vy máte hodně silnou energii. Už ta vaše přítomnost, už možná vaše podpora, vaše slovo, nebo jak podporujete lidi, jak je snažíte se třeba i vykopat z nějaké deprese nebo z nějaké úzkosti nebo něco takového. A to, co já cítím, je, máte kolem sebe někoho, o kom máte zvláštní pocit, ale všechno vypadá v naprostém pořádku, že tam není žádný problém, nebo že ten člověk se snaží vypadat silně. Pokud je odpověď ano, já bych to, co z těch karet cítím, je, abyste neváhali a řekněme s tímto člověkem nebo tomuhle člověku jakkoliv třeba pomoci. Já tam vnímám, že ten člověk si opravdu prochází určitou fází života, kdy ta hrdost říct si o pomoc, říct si, jak to v tom životě je, nebo jak se ten člověk opravdu cítí. A ten člověk je v určité izolaci. A jak říkám, je to člověk, kterého znáte. A co je důležité, je, abyste... Je to jakoby nezapomínej, že... Nezapomínej na ty své bližní. Nezapomínej na to, že ne všechno, co se zdá být perfektní, že to tak také nemusí být. A to, co já tam naciťuju, je zkontrolujte, řekněme, své přátelé. Jsi fajn, jsi v pohodě, nechybí ti něco, řekl bys mi, kdyby ti něco bylo. Je to tam opravdu důležité a počítá se to. Protože to, co já cítím, je, že vy jako osobnosti máte něco ohledně sebe hodně unikátního. A jak říkám, kolikrát nemusíte ani povídat nebo vyloženě někomu a něco radit. Ale už to, že třeba toho člověka dokážete vyslechnout, aniž byste reagovali, dělá velké zázraky. Jak říkám, v této hromádce my tady máme archanděla Michaela. Vaše přítomnost je velice vysokofrekvenční a má blahodárné účinky pro lidi, kteří by tu pomoc potřebovali. A vy jste součástí jakoby toho kolektivu. Jak říkám, pokud víte, že někdo kolem vás se chová zvláštně a nasazuje si určitou masku, síly a že všechno v pořádku, a tak to, co se očekává, proč vidíte 22, jsou silné energie, kdy vy něco můžete cítit. To znamená, je vám úplně fajn, jste úplně v pohodě. A tím, že jste takto napojeni opravdu na tu kolektivitu, může se stávat, že najednou cítíte prostě paniku, najednou cítíte jakési úzkosti, prostě z ničeho nic. Je tam prostě jakoby přepínač. Najednou jsem byla šťastná a najednou cítím se úplně mizerně. Ale věřte mi, že tohle není vaše. To je opravdu, přichází to od někoho jiného, nebo to napojení přichází od něčeho jiného. A kdykoliv vy budete mít takový tenhle pocit, že se něco opravdu děje, a tak já cítím, že vy můžete být opravdu až magickou silou pro něčí zdraví. Ať už fyzické zdraví, nebo mentální zdraví. Vy jste jakoby, máte tu schopnost už tou svou přítomností a možná i zkušenostmi a být v té pozici jakoby léčení. A teď ta otázka opravdu zní, je někdo v vašem okolí, o kom cítíte zvláštní energie, ale ten člověk nevykazuje žádné známky, že by se třeba trápil, nebo že by měl nějaké problémy, nebo vypadá, že všechno v tom životě zvládá. A tak tady se opravdu říká, jakoby udělej nějaký první krok. Jakoby udělej ten první krok. Zkus a řekněme být součástí tohohle napojení, protože ty máš v sobě něco, o co je nutné se podělit. Nenechávej si to pro sebe. Dokonce i cítím, že mnozí lidé tady, když se dívám, vy jste i hodně silní empati, hodně senzitivní lidi. A jak říkám, ty emoce, které cítíte, nejsou vaše. Pokud vy celý den jste úplně v pohodě a najednou večer máte jakoby pocit, že vás něco negativního popadlo nebo z ničeho nic, určitý smutek, deprese nebo úzkost, tak máte to z toho okolí. Vy opravdu jste velmi silně napojení na někoho. A vaším úkolem je zjistit, kdo by to měl být. Jak říkám, i kdybyste šli někde na Messenger nebo do SMSky a teď si řekli, tohle člověka, řekněme, ten odpovídá takovým a takovým způsobem. A to poselství je takové, zkontrolujte své přátelé, zkontrolujte své bližní, jestli se v tom životě netrápí něčím samé, aniž by to dali světu najevu. Tam je to hodně důležité, protože vy můžete být silným katalyzátorem. Uvědomte si jednu zásadní věc, že člověk, který není zvyklý si říkat o pomoc a všechno v sobě dusí, tak jeho vnímání reality je někdy opravdu velmi zkreslené. To znamená, že ten člověk nevidí cestu ven. Ten člověk má pocit, že ta tíha visí na něm a že opravdu exploduje. A to, co já tam vnímám, je jakoby, když přijde někdo hodně objektivní, tak vlastně jeho problém nebo problémy této osoby, nebo jak vidí určité věci, se můžou hodně zmírnit. Protože ten člověk potřebuje, aby ho někdo vytáhl z toho vnitřního světa, z matku, možná úzkosti, možná deprese, možná ten člověk vidí ty věci opravdu jinak, ale na svět se opravdu tváří, je mi fajn, nic není, já jsem silný, já jsem silná. Ale když vidím ty karty, tak nemůžu říct, že to je pravda. Ten člověk nějakým způsobem vnitřně hodně bojuje. A ono by bylo hezké, a kdyby, jak říkám, možná máte nějakého kamaráda, možná máte příslušníky rodiny a máte zvláštní pocit. Ty zprávy jakoby nakopávají. Běž zkontrolovat své blízké, zeptej se, je všechno v pořádku, je tomu skutečně tak. Napojte se opravdu na tyto emoce, protože jakmile vy ucítíte něco, co není vaše, zkuste to opravdu analyzovat. Analyzujte, proč já se teď takhle cítím a kdo by se takhle mohl cítit. A pak, když vy budete přesně natunění na ty emoce, na ty své vlastní emoce, a vy přesně budete vědět, o koho se jedná. A pak toho člověka kontaktujete. A i když se ten člověk bude tvářit, ne, všechno je v pohodě, vy přesně budete vědět, že to je on. A je třeba nějaké ujištění, že jste tam pro tohohle člověka, nebo že není na některé věci sám. A řekněme, necháte ho, aby se otevřel. A tomuhle člověku hodně může pomoci víc nějaké černé díry. Víc nějaké opravdu černé díry, protože a vnímání tohoto člověka je hodně těžké. je hodně zavaleno právě těmi negativními energiemi. A jak říkám, vy jste tady přirození empati, přirození léčitele. Už to, že třeba vejdete do místnosti, tak mnozí lidi se mohou cítit velice pohodlně, velice dobře. Už to, že někdo vám důvěřuje, otevřít se s různými problémy. Takže jak říkám, ve svém kolektivu, v oblasti kamarádů, přátel a příbuzných máte někoho, kdo hodně, ale opravdu hodně bojuje s mentálním zdravím, ale snaží se vypadat, že všechno je v pořádku, že má situaci pod kontrolou, ale není tomu úplně tak. Ten člověk potřebuje jakousi ruku. Pojď, já tě z toho světla trochu, já tě z té tmy trochu vyvedu a vlastně ti ukážu, že ten problém není tak velký, nebo že tvé strachy jsou úplně mimo. Ale tam jde o to, že je tady nutné zasáhnout. Protože jakmile se tenhle člověk bude takhle točit ve svém vnitřním světě a jakoby vnímání té reality je takto jakoby negativní nebo až černé, zmatené a opředené opravdu velmi těžkými pocity, a ten člověk si říká, já to mám pod kontrolou, to je všechno v pořádku, já to zvládnu sám. A tak víme, jak některé ty případy opravdu dopadají. A jak říkám, ten člověk potřebuje odbornou pomoc. A vy můžete být i těmi, kteří ho nasměrují k tomu, aby si nechal poradit, aby si nechal pomoct, aby třeba šel na psychoterapii, nebo aby se nestyděl vlastně řešit tyto problémy i skrze někoho jiného. A vy v tom můžete hrát opravdu velkou úlohu. Proč? Protože jste empatové, protože dokážete vycítit, že něco není v pořádku. Dokážete vycítit, že ten člověk prostě něco jakoby maskuje. A vy můžete být opravdu silným katalyzátorem pro to, aby ten člověk vystoupil z určitého kruhu prostě mentálního nebo fyzického zdraví. Ten člověk potřebuje opravdu rádce. Ten člověk potřebuje trošku popostrčit k tomu, aby ty problémy na ně nemusel být sám. A jak říkám, já cítím, že je to váš úkol. Proto vidíte 22, protože to já opravdu podávám pomocnou ruku a díky tomu, že já dokážu tyto věci nacítit, že se dokážu opravdu soustředit a vnímám utrpení toho druhého, tak vím, že s tímhle člověkem něco není v pořádku. A tomu člověku se může neskutečně, opravdu neskutečně ulevit. Pro tu druhou skupinu z vás, těmi léčiteli samotnými stavy. Pokud je někdo ve vaší rodině, kdo trpí zdravotními problémy, mentálními problémy, fyzickými problémy, vaše přítomnost je opravdu pro tyto lidi velice magická. Vaše síla je opravdu ve hlasu a v rukách. Čím víc si budete s tímhle člověkem povídat, nebo čím víc na tohohle člověka, řekněme, budete sahat, tak o to lépe, protože, jak říkám, cítím, že vy jste tady těmi empaty, těmi léčiteli. A ne, nemusí to být opravdu magická hůlka, nemusí to být žádné sci-fi, ale jsou opravdu mezi námi jedinci, kteří opravdu dokáží hlasem léčit, rukama léčit a vlastně toho člověka dokáží opravdu vyvést z nějakého tunelu. A to jste vy. Takže na závěr bych tady opravdu řekla, zkontrolujte své blízké, zkontrolujte své kamarády, zkontrolujte lidi, které jsou ve vašem okruhu a ubezpečte se, že jsou opravdu v pořádku, nebo jestli náhodou nepotřebují s určitými věcmi pomoc. Jak říkám, cítím, že jste katalyzátor a nebo určité popostrčení tohohle člověka, aby to tady nedopadlo nějakým způsobem špatně, protože ten člověk čím více bude zamotávat do těchto pavučin, které vidím, o to víc je tam maska, já to zvládnu, mám to pod kontrolou, ale o to víc ta kontrola tady není. A jak říkám, cítím opravdu těžkou nerovnováhu v tom energetickém poli tohohle člověka. Takže Vy jste tady vyvolení, vy jste tady voláni opravdu někomu pomoci. A neměli byste jakoby toto znamení jakkoliv ignorovat. Je důvod, proč jste tady. Vy jste ta skupina, která má tady vytvořit velké zásadní změny právě na té kolektivní úrovni.